Produkt, reportáž, portrét. I kombo. Trojkombinace, tři v jednom. Akorát teda marně hledám klíče. Dokonce jsem vyfasoval i slušivý mundur, pěkný obleček. Takhle to vypadá v té výrobní hale. To je paráda. Tak jdeme. Takže opět se vracíme z akcičky, z fotografické akcičky. Byl jsem fotit výlovem u Děčína, což je ještě za Ústím. Už je to takový vlastně podhůří nebo předhůří. No a byl jsem fotit v tiskárně KBA. Respektive já vlastně ani nevím, jestli to bylo přímo KBA. Myslím, že to nebylo přímo KBA, nicméně KBAčko tam dodalo jeden ze svých offsetových strojů, Rapidu, nevím kolik. Podívám se na fotky doma. No, a já tam byl fotit vlastně jako reportážní snímky, potom taky trošku nějaký detaily produktový a pak něco málo portrétů. A skupinek, skupinových portrétů, protože vlastně byla to nová instalace KBA stroje právě tady v Ústeckém kraji. Je to tam opravdu úplně nový, ještě to tam všechno krásně vonilo novotou. Je to v podstatě akcička napůl přes přímo KBA, protože už jsem pro ně několikrát fotil. No a zároveň taky na půl to bylo v kooperaci s Graphi.cz, nebo teda primárně jsou přímo pro KBAčko, kteří si je dají do novin, do newsletterů, co vydávají, a na webovky, ale myslím, že částečně to vyjde nebo něco bude použito i pro NGP, noviny pro grafický průmysl, co vydává Grafie, a kam teda taky píšu. Úplně nádherná obloha je přede mnou, jasná, nebudu teďka přepínat, ale prostě vypadá to fakt hezky. No a už se stmívá, už jsem na cestě do Prahy, focení prostě pohodička. Já mám tady ten typ focení hodně rád, protože je to takový na pohodu, není to žádný velký stres většinou, žádný velký spěch, a je to takový docela bohatý, protože už jenom tím, že je to jak o portrétu trochu, tak o reportáži, taky o tom produktu, což jsou vlastně všechno disciplíny, nebo jsou takový ty tři moje nejoblíbenější disciplíny, který fotím rád, fotím je často. Co bych k tomu řekl, vždycky, když máte takovýhle kombo, takzvaně trojkombinaci, tři v jednom, portrét, produktovka, reportáž, tak je samozřejmě hrozně důležitý se předem domluvit, no to asi nejdůležitější, a v podstatě platí to téměř vždycky, že jo. Domluvit se přesně vlastně s vaší kontaktní osobou, co se tam bude fotit, jak se to bude fotit, jak si to představujou. A potom, když jste na místě, tak je docela důležitý být hodně, nechci říkat rychlej, ale spíš jako efektivní. To znamená, že jsou tam nějaký lidi, kteří tam na vás čekají, oni to chtějí mít rychle za sebou, tak prostě napřed nafotíte ty lidi. Potom nafotíte nějaký ty reportážní fotky. No a potom už tam v klidu můžete cvakat nějaký ty produktovky, celky, detaily, prostě co zrovna uznáte za vhodné a na co budete mít potom času dost. Takže dobrý napřed vlastně to vyřídit s těma lidma, ať to potom nezdržujete, ať na vás nečekají. Oni potom, tím spíš, kdyby na vás čekali, tak by byli otrávení, dělali by tam prostě obličeje, tvářili by se tam už ne úplně suprově a bylo by to ono. Takže jako bylo to v pohodě. Já jsem si to docela jako zase užil a tak. A musím říct, že zrovna dneska jsem to focení fakt potřeboval a já jsem zjistil, že ono, i když je to job, když tam jedete fotit vlastně vyloženě jako na kšeft,
tak i tak já si to pořád umím skvěle užít. Nedávno jsem si myslel už, že si to neumím užít, není to pravda, pořád mě to baví a je to skvělý. Super relax, člověk se u toho odreaguje a přijde na jiné myšlenky. A zároveň i bych tady chtěl k tomu říct, že když člověk dělá něco, co opravdu baví, co má rád, ale hlavně co má smysl, co prostě je kreativní, má to nějaký výstup, jo? Můžete opravdu potom se pochlubit fyzicky nějakýma fotkama nebo datama, to je jedno, jestli je to v elektronické nebo papírové podobě, ale zkrátka máte nějaký výstup, tak je to takový velký zadosti učinění, člověka to naplňuje, motivuje, dělá mu to radost a prostě je to super. Takže dělejte to, co vás baví, dělejte to rádi, s nasazením a díky tomu, i když je to třeba pořád práce, tak vám to pomůže opravdu výrazně překonat nějaký takový jako neméně nebo méně příjemný nebo nepříjemný oblasti nebo období v životě. No, takže jsme začali vlastně focením a skončili jsme spíš takovou filozofickou úvahou, což si ale myslím, že jako není na škodu. Tak jo, focení je super. Dělejte, co vás baví, dělejte to rádi, s nadšením. Až vás to přestane bavit, tak prostě se věnujte zase něčemu jinému. Tak, takže já jedu vstříc směr Praha. Mějte se krásně. Mějte se rádi. A pracujte na mezilidských vztazích. Asi tak. Tak ahoj.